Dobrý den. Po čem se vám teď stýská nejvíce? Po přátelích? Po koníčcích, kterým se teď nemůžete věnovat? Mně se stýská po divadle. Není to ale poprvé, co bylo divadlo v souvislosti s epidemií uzavřeno. Stačí si vzpomenout na mor v 16. a 17. století. Tehdy byla divadla uzavřena nejen z hygienických důvodů, jak za chvilku uvidíme. Divadlo ale zobrazuje epidemii také na jevišti. Vzpomeňme si jen na Oidipa krále, kde je mor v obci výchozí situací celé zápletky. Odkazuje se tak na mor v Aténách roku 429 před Kristem. Nebo na úvodní scénu hry Strýček Váňa, kde lékař Astrov hovoří o své bezmoci tváří v tvář nepochopitelné katastrofě tyfu v zapadlé ruské obci. Divadlo samo bylo ale již od antiky vnímáno jako jistý druh nákazy. Mor byl totiž vnímán jako boží vzkaz, který byl lidem seslán proto, aby se jej snažili rozluštit. A také divadelní vzkaz byl bohy našeptáván, a to hercům. A ti jej přijímali jako dokonale citlivý přijímač a dál jej jako dokonale věrný vysílač šířili do publika. Už v Řecku byli kvůli tomu považováni za emočně labilní osoby a také proto, jaké postavy vlastně na jevišti stvárňovali. Tragédie a komedie totiž zobrazují hrdiny, kteří jednají zpupně, jednají vychloubačně, jednají jako počívkové, anebo jsou to žárlivci či kruťasové. A herec právě proto, že je dokonale věrný vysílač a dokonale citlivý přijímač, tohle to vše přenáší včetně této emoční složky do publika. A publikum se tak nakazí tímto vzkazem a dál jej šíří do populace v každodenním životě. A herci jsou tak považováni za velmi nebezpečnou složku společnosti a proto někteří filozofové, jako Platón, diskutují o tom, zda mají vůbec takovýhle jedinci ve společnosti místo. Platón je právě autorem této teorie, kterou jsem právě nastínila, říká se jí magnetická teorie vnímání a formuluje ji postupně v několika svých dílech. Hned v raném dialogu Ion popisuje Rapsóda Iona, který není schopen svoji performanci regulovat. Právě proto, že je to jenom přijímač a vysílač. A v dialogu Phaidros se popisuje struktura duše, která umožňuje právě tento proces přijímání a vysílání nákazy. A popisuje se také, proč tuhle emoční nákazu není schopen člověk dobře regulovat rozumem. A právě v ústavě se diskutuje o dokonalém uspořádání ideální polis a také o tom, proč herci a jiní scéničtí performeři nemají v ideální obci místo. Tuto magnetickou teorii vnímání přejímají od platoniků další filozofické školy, jak novoplatonici, tak stoikové. Stoikům vadí na zábavě v divadle zejména to, že pokud tam sledují tyhle ty emočně excesivní výjevy, odcházejí z divadla duševně otřeseni a jsou zbaveni oné kýžené stoické vyrovnanosti. Ale tuto teorii potom přejímají od stoiků a nebo platoniků také křesťané a zařadí ji mezi své výtky vůči divadlu. Ta první výtka má svůj zdroj v římském právu, kde je herec považován za člověka, který si vydělává tělem, podobně jako gladiátor nebo prostitutka, a na základě toho je zbaven občanské cti a je tedy atimos nebo infamis. Tohle křesťané přejímají a posouvají to ještě dál. Zároveň s tím kritizují divadlo jako modloslužbu, protože jsou si vědomi toho, že divadlo bylo provozováno v souvislosti s kultem pohanských bohů. A tedy návštěvníci i provozovatelé se modloslužby dopouštějí.
A proto být hercem je neslučitelné s tím být křesťanem. Jejich nejvýznamnější výtka se ale týká toho, že divadlo stimuluje tělesné smysly. Ty jsou považovány za jakousi bránu do těla, kterými proniká do těla i duše nákaza neřestmi, a tedy v divadle nákaza performovanými emocemi, vzorci chování. Křesťané přitom říkají, že orgány smyslového vnímání mají být podřízeny vůli. To znamená, že máme regulovat to, co těmi smysly vnímáme, a omezovat to, ať už je to vizuální vnímání, sluchové vnímání, nebo ať už omezujeme v jídle či v sexuálních potřebách. A to proto, abychom takto potlačili tedy ty fyzické smysly a osvobodili smysly duchovní k nazírání Boha, ke komunikaci s Bohem, k čemuž jsou tyto duchovní smysly speciálně nadány. A křesťanští intelektuálové a kazatelé říkají, že nemá smysl si tedy postit v jídle nebo sexuálně, když přitom chodíme do divadla a nákaza neřestmi stimuluje naše oči a náš sluch. Pochopitelně, že tato magnetická teorie vnímání byla některými intelektuály také kritizována. V pozdní antice ji velmi dobře formuloval Libánios, řečník a druhý sofista, který říká, že když tedy chodíme do divadla a sledujeme tam herečky, které hrají všechny ty fajdry a jiné vášnivé postavy, tak tam ale také se přece díváme na herečky, které hrají ctnostné matky nebo hodné dcery, nebo se díváme na herce, kteří hrají siláka Herkula. A tudíž by mělo být stejně dobře možné se tam nakazit neřestí jako ctností. Ale protože se ani ty ctnosti v divadle nepředávají, tak se zdá, že celá tahle ta magnetická teorie vnímání nefunguje. Přesto magnetická teorie vnímání zažila několik dalších období popularity. V tom 16. a 17. století ji znovu využili kazatelé, kteří se vyslovovali pro uzavření divadel v době moru, a potom ještě na přelomu 19. a 20. století. Tehdy svět procházel obdobím velkého rozmachu epidemiologie a očkování v souvislosti s objevy Louis Pastéra. A metaforika epidemie, nákazy, uzdravení byla používána nejen v té medicínské oblasti, ale i v oblasti třeba politologie nebo sociologie, a dostala se také do oblasti uměnově. Pro divadlo ji vyslovil významný reformátor divadla Antonin Artaud, a to ve vlivném eseji Divadlo a mor. Hovoří tam o moru jakožto o síle, která uvolňuje temné síly světa, spodní proudy krutosti, chaos, a podobně potom působí divadlo, které odhaluje temné stránky člověka, síly chaosu, a ty šíří do publika. Divadlo ruší klid mysli, osvobozuje potlačované touhy a vášně. Podobně jako mor také odhaluje, osvobozuje síly temnoty, skryté konflikty, temnou moc, ale která se skrývá tedy v člověku i ve společnosti. Není to ale chyba divadla. A říká, že to je spíše chyba života. A mor, ale tím, že tohle to všechno odhalí, má také ozdravnou moc. Pokud se člověk z moru zotaví, odchází přetvořen a posílen. A také divadlo má vlastně diváka stavět do podobné pozice. Má snímat masku lži a přetvořovat člověka tak, že když odchází, odchází povzbuzen k ušlechtilejšímu jednání.
Divadlo ale vnímá jako možnost uzdravení už Platónův žák Aristoteles. On sám rozhodně není vyznavačem magnetické teorie vnímání. A naopak, zobrazení, které divadlo nabízí, považuje za zcela nový výtvor, který nelze vnímat doslova. Zobrazování neřestí není na divadle proto, abychom je napodobovali, ale má jít o zobrazení paradigmatického rázu. A nabízí se nám, abychom z něj poznávali pravidla, na základě nichž funguje svět. Aristoteles upozorňuje, že divadlo nás zároveň učí poznávat nejen rozumem, ale kultivuje i naše emoční vnímání. Píše o tom, že zápletky tragédie mají v nás probuzovat eleos, kai phobos, tedy soucit s lidmi, které na jevišti vidíme trpět, a phobos. To bych přirovnala k něčemu, jako je bázeň boží. Tedy jakési pochopení, že člověk je také na světě podřízen nutnosti, podobně jako hrdinové těch tragických zápletek. Že člověk není pánem všeho míra a pro jeho pobyt ve světě jsou mu vyhrazena pravidla. Takto má být v člověku, v divákovi, probuzená katharsis. To je pojem z lékařské a biologické terminologie. Badatel je dodneška interpretován různě a velmi těžko, protože Aristoteles tento pojem v poetice nevysvětluje. Snad jde ale o to, že tragédie zjevuje z okolní reality na jevišti to podstatné a umožňuje člověku, aby ve výsledku porozuměl lépe nejen světu okolo sebe, ale kultivoval, zjemňoval a cizeloval svůj niterný a tedy i emoční postoj vůči světu. No a následně se cítil lépe a duchovně zdravěji. Děkuji vám za pozornost.